Pazar, pazar, služební vázání, restaurace Hvězda. Žádáme všechny pacienty, aby v zájmu vlastního zdraví dodržovali správné dávky alkoholu předepsané doktorem K. Potvrzené kartičky připály po letním přihody návce. Chronické případy žádáme, aby zastali přímo profesoru doktora K. Kudelku. Nemá psychika. Potichná muzika. Tři plotínku zlodění. Mývá v hlavě ozvěny. Rpaslíků v mojí hlavě. Sedm skladí v ten. Notuje ten svůj song právě naší zavizné koordinaci lékařské. Z vysokoškolským výklad doktor specialista poradí mi dojistá. Doktor klepe lehce poldy, poldy chladívkem. Pouští si to dolby, dolby, stereo, stetoskopem. A hned září ty můj kluku. Rád podám pomocnou ruku. Tak ordinuje doktorka. Leč rada zdá se divoká. Houně ani na předpis, to nemůžou prášky zastat. Musíš hrochu přestat jít, nebo naučit se chlastat. Vršťák zdíhá, ale pozor, přebírám nad tebou dozor. Pojď zadarmo to činím. Nechci házet perly sviním. Trpaslíky zdecimujem, rád ti budu příkladem. Kde to tvé zdraví pravím, není střední cesty ven. Nerad trpím pod dozorem. Leč doktorka jde prostě vzorem. Z doktořiny všechno umí. Profík žasné lajík čumí. Trpaslíky na stůl staví. Jestli zleva doprava. Morduje je chladnokrevně. Hlavou ráno, hlava opakuje a učení. Zlaté střední cesty není. Když chceš snadno z toho ven, zahučí zas toho ven. Kdo si troufá bojovat za zdravým s delíriem, bez odborného dozoru rutě bude zeskočen. Jen chlas rukou lékaře, jak doktorka mi tajně řek, podávaný v malých dávkách v jakémkoliv rozstíle. Yeah.
vlastnící mou. A nebo je prvé Řešením uvedeného vědomě riskujete, že budete předčasně vráceni do svých domovů. Konec hlásání.